Takže přes lidi... Ale že kousek od nás je no, nějaký... No, to funguje. No co? Že od nás je kousek nějaký větší baráček. Jo. Se mi moc nelíbí. A pojď tam na tebe a potom půjdem něco, když tak hledat. To jsou všichni, co znám, když jsem hrál. Kosec se můžu hrát s tebou, je mi 14 a mám skill. No. Se připojí, ty jsi mě dvě. Na skále a to pacák. Jsi s nima píšeš, kámoši? No, ten, tam ten klan Isis to nejsou kámoši, ty nás vyrejdovali. Aha. A zrovna, když jsem měl pušku všechno. Tak, promiň, trochu jsem ti rozbil dveře. Příště si udělej hned dobré dveře, na tohle stačila jedna C4. To jsem hradil. No, teď bychom se asi mohli potkat, co? Nebo si vybrat nějaký místo, teda máš vybraný místo, jo? No já už mám tady část baráku. No dobře, a je to dobrý místo? No nevím, no to by ses musel podívat, ale já jsem šel co nejdál od těch mrdů, no. Jo. Marpo, že ano. Dej, napiš lomeno TPA. Proč? Abys mi potvrdil teleport. Lomeno... TPA. TPA. Nic? Ještě jen zkus, máme na TPA. Nemáš žádnou zároveň o telefon. Marpo seš. Zkus ještě. Jmenu TPA. Nic mě furt píše na face. Nemůže se teleportovat, když jsi na strese. Musíš být první patře. Aha, počkat, co to ještě? Vezky takhle nějak vidím. Jo, ty nesmíš být v baráku, ne? Nesmím být v baráku? Mhm. Aha, tak počkat, jdu tam ven. Takže, tečko lomeno to A. No. Zkus teďko, ne, ono se to zase vyprchalo totiž. Teda vyprchalo, co mám, vypršelo. Kolik tam toho píšeš? Lomeno TPA? Furt nic. Napsal jsem to do Rastu, zkuste ještě ne. To je divný, že by to nešlo. Mě to musí jít. Lomeno TPR Marpo. No, zkus. Teleport. Jo, ne, nic. Lomeno TPA. Dávám to malým, no, tak nevím. No zkus si malým, to nevadí. Furt mi to píše, že nemůžeš se trpovat, když jsi na střeše, ale já nejsem na střeše. A jsi v baráku? Nejsem. Ani v baráku nejseš, jo? Ne, jsem na skále. No tak slez ze skály. Musíš být na trávě. Nebo na trávě, prostě na zemi. Ach jo, zase potom les nahoru. Jsi pozván do klanu boss. Já nechci do bossu. No to je paráda, teď jsem spadnul, no tak teď nevím, jak se dostat, no. Tak jsem tam ti lezem. Tepr Marpo. Tak. No zkus. Jo, už to teleportuje. Za 15 vteřin. Počkej, kam se teleportneš, no. Marko, kde seš? Dole, v té jamě. Jako, ale teleport můžu jenom jednou za půl hodiny. Za 1,5 hodiny. Jo, no, jsi tam tady. Tady. A tady to mám. Ty jsi ten hambatej, nahatej. Jo. Ty jsi taky hambatej, tak nevím, co budneš. A jak je to daleko od našeho baráku? Docela dost. Nějakou chviličku jsem sem šel.
No je to u vody, tady se hodně lidi objevují. Nemáš, nemáš zámek na dveřích. No na ten jsem ani ještě neměl. Ty jsi udělal obdélníkový barák? Mhm. Můj čtvercovej. A nevadí, to je dobrý. Nebo si můžu udělat balkon. Třeba uděláme víc pater. Mm-hmm. Ale tak víš, to sem je problém se vyšplhat. Když tam zapadneš mezi kameny, tak je těžký odsud se dostat zase. No. A dáme sem potom bodáky, oni stojí pár dřeva. Čekaj, kit, starter. Tak jsem zvědavý, jak tady dlouho vydržíme. Náhle, ty. Já nedostávám dřevo, kurva. Musí být na zemi. Piči. Jsem myslel, že to přehčiju. Fuj, já se lek. Co se děje? No je, že se tam jeho příběh vedle mě, já jsem se lek, kdo to je. No. A je tady někde blízko cesta? Fuh. To bude někde u vody možná. Vody. Tam budou sudíky. Můžem se podívat, no. Jo, já se tam hledám ten home, počkej. No to nemám. A spacák si tam musím dát. Já jsem si tam už dal, no. No, jako blbě se tam leze. No, já jsem říkal, jako, ale... Tu piči. Ale dá se to. Dá se to, no, ale tak ne každý se sem bude chtít patlat. Aby sem vylezl, víš co. Hej, Marko! Co je? Marko! To je v píči, já se odvoce nedostanu. Já vím. Do prdele si nemůžu říct, že tady jáma. Jáma velká je kule. Já nevím, no. To je kokos! To je debil. Ty vole, ty seš hovado. Ty seš hovado. Já? Jo, ty jsi prostě to neřek. Já jsem nevěděl, že tak skočí kdekoliv. Ach jo. A počkej, dívo, tam tuď jsem teď před chvilkou vylezl. To dáš. To jsi mi taky nemohl říct, já se už zabil. Ty jsi debil. Kameny, taky můžu jít pryč. Domov, tak. Magic Team mě píše, jestli už nemáte barák. Dobrý. Ty debile. Kose CZ, tak dáme tým. Jen. Nebo co myslíš, postavíme radši někde jinde barák? Jako, můžeme to tady zkusit, no, ale... Koukneme se, no. Tam nás má někdo barák? Tamhle někdo je, hele, já jsem se tady hledal, víš co, někde, aby to ale všude někde, oni to mají tak rozprostřený. No. Magic tý chce jít na návštěvu na snížce a štyrkou v ruce, jo. Hele, srnka, já neskočím. To je jelen, ty blbečku. A nevím, on to v dálce nemá. Hele, chyť to. No, jenom ten, vole. Se ti tak hází ten pindil ze strany na strom, jak běžíš. Jako se to ze mě radí, abych neukazoval nikdy barák, ale jak to mám natáčet, aby se neukazoval barák. To je, co mě mám praštil, jak se mi to seklo. To je zmrt. Čekaj, já se kouknu na map. Hele, kamen, rychle. To je hejzl, to je hejzl. Co je? To je hejzl, to je hejzl. Co je, někdo tě zabil? Ne, já se snažím zabít toho jelena. Do prdele. To je mrtka.
Marko, já to ulovil. Jo? Jo, s kamenem ruce. Teď vytěžil jeden kámen z kubel. S kamenem v ruce, kámo. Kde seš? Nevím. Já bych možná udělal nový barák. Tak pojď, hele. Jsem na trávě. Já bych šel úplně... Ten trávo všude. No tamhle. Já bych šel úplně někam do rohu mapy. Počkej, ono v zimě... Nebo tamhle nahoru, hele, když se podíváš mým směrem, jak je ta hora. Počkej, já se kouknu na net, se kouknu na mapu. Mapa. No, mě by jenom zajímalo, kde jsem. Počkej. Tamhle je co? Tamhle je moře a je to východ, takže tady někde. Moře je východ. Tamhle jsou v dálce hory. Co máme vlevo? Tam by mohla být poušť. To jdem zkusit? Počkej, já jsem se nezorientovat. Je tam taková zátoka, že jo? Je to zátoka? Je to zátoka. Tam vidím dál, to je nějaký malý domeček. Počkej, východ je vlastně vpravo. Východ je vpravo, já to splet. Jo, tak asi vím, kde jsme. A když půjdeme doleva, tamhle. No tak tam je nějaký ten velký dům, podle mě odtud mě přišel zabít tam ten mamr. A když půjdeme furt rovně, tak bychom měli dojít k letišti. Hele! Naháč! Počkej, já ho vylutuju. Co mám v sobě? Nic, zap ho. Nic? Nemá? Ne, nic, zap ho. Jak se? Klikni si. Jak se kliká? Ctrl. Pozor, on stál! Nevstal, to zbyl ty blbečku. Ne, ale tady něco chodí. Jdem? No to seš ty. No to jsem já tady tu. A no, jsem tě chtěl už majznout. Ne. Nebo už bych tě majznul. Co je tohle? No dřevo. Ale sbírej taky ty kamínky, ty. Nech aspoň něco je. Žádný nevidím. Teď ty kolem mě pro jednou proběhl, tak jsem ho sebral. Ty král, co to je za barák tohle? No právě, já jsem u něj byl, ale jsem si říkal, nevím, co to je, to je podle mě nějaká něco pořádně vytuněnýho. To se ale bude lehko dát dobývat. Jo. Stačí dělat žebříky. A přelezeš to. Já už měl jakože takovej hrát, ale stačily jen dva žebříky a dostal jsem mě dovnitř. No tak les, ty jsi taky pomalu, to je hrůzný. Počkej, nemáme na žebřík. Nebo jestli už to tady někdo nedal ten žebřík. Já bych radši běžel postavit ten tábor. Neboj. Tady je nějaký blným blokem, že se tu nedá stavit, aha. No to jo, ale... Oh, tady jsou ty ISIS, to jsou ty islámci. Ten pryč? Počkej, já zkusím napsat. Co pak chceš, brečínku? Já to je na mě. Moderátor, klid, jo. Pojď, zdrháme. Jo, tady je ta zima. A my nemáme oblečení. A já něco možná můžu vyrobit, ale málo. Stojí ty nemáš hacky? Ne, tady na to fakt... Tady na tom serveru ani nejdou hacky. Ne? Ne. Cheaty? Tady je tak silný anti-cheat, že nejde. Voda. Běž, vole. Hlavně choď po takovýhle těch, kde to není zasněžený, protože tam tě nezasáhne ta zima. Ajaj, too cold. Tak. Zima. Tam je si cesta. A teď jsou jenom 2 stupňa, ale to dostávám minus 3, minus 6. To je minus 10 už.
A teď vlastně ono teď neubývá přes den mi vůbec životy. Na zimě jo. Ani v zimě mi neubývá, ani jeden teď. Měli by. Ahoj. Tak kde je ta cesta? Já jsem tady neviděl cestu. Byla voda. A mi tam nelez do týbry, nebo zmrzneš. V zimním biomu. Zde se, ty. Ještě jeden život klesl. Hm? Cože? Že mě už jeden život klesl. Jo, už mě taky, 47, teď až tak. 43. Já, ale potřebujeme přejít tu cestu. Cestu vodu. Ne, pojď to zkusit, ne. Ne, to, tak to zkus. Hej, Nem. No, 28, ty jo. Už ti ubírají životy? 42, no. Ale tamhle je něco. Je docela rychle. Už mě píše, že ať určitě streamuju. Budu streamovat. Jo, ale tady je město! Dej. Ou, a já chcípám, ty vole. No, já taky už mám 36 životů. Ty vole. Nemáš 100 dřeva? Když udělej ohniště, honem. Co nejrychlejší udělej ohniště. Já už, počkat, ne, já to nedal. Krap, to rychle. No. Slyš ty, nebo to nějaký zmetek? Kraftíš ho? Já už ho dělám. 50 sekund. Slyš ty, nebo... Jo, to jáj! Slyš, že to nějaký... Kdyby tady aspoň byla někde ta pevnina. Kde je teplo, že jo? Kurva, 17 životů, 16. A 24. 15. Ale klesá už teplota. Já jsem furt vlhký a to mě to... 21. Nevím, jestli mu bude stačit tady to. Ne, to asi nestačí. Ale tady je něco, aha, to tam je. Nestačí mu to, já za chvilku chcípnu. Ale 9 sekund. Jo? Jo. Hele, tak je možná, když tak zvedneš. Stoj. Pojď sem. Kam jdeš? A co nejrychlejší, ten ohniště, dej. Jeden život. Pusť to. Honem. Do piči. Já chci. Sakra. No dobrá, no, ten kongres... A ty musel si mít maso, si mohl sežrat. Ne, neměl jsem maso. Aha, já ho dostal. No, protože jsem měl ten starter, ale já jelikož jsem spadl do tvý debilní jámy. Jsem ho neměl. Teď je blbý, že se k tobě neportnu. Jako vybím kudy jít, ale neportnu se. A nemůžu jít do klanu, protože jsi znepřátel ostatní klany. Někdo letiště? Ten chce střílet. Jaj. Počkej, ty se vlastně na mě můžeš portnout, co? Ty ještě máš porta. Nevím. No ty jsi se ještě nevyplácel. Asi ne. Tak počkej. A ještě se neportuju. Teďko můžeme hledat sami a pak se třeba na mě portneš, když bude to... Když bude nějaký dobrý místo. Počkej, kudy já teďko běžím, já jsem byl, že jo? Tam kde já jsem? Radtown. Počkej, jakže by ty byl kousek na Radtown?
Jsem někde sem. To je ta zátoka. Bude se tu. Ale můžu to ohniště nějak vzít? Ne. Aha, to je škoda. Světlí to. Ty vole, já vůbec nevím, kde jsem. Ty napůjdu od vody. A já můžu tam vidět horu. Ah, vidím horu. Takže jsem zhruba někde tady. Ty mi řekni, kudy jsme šli? Jsme museli jako zabloudit? Je tam taková ta, vidíš o tam tu velkou, vysokou budovu? Počkej, my jsme se vlastně dostali k tomu Red Townu, že jo? No. A tady je, ježiš, my jsme kreténi, my jsme šli tu po boku. Po boku moře, my jsme si toho nevšimli, až my jsme to letiště obešli. Ty vole. Ty no, já zkusím najít letiště. No i když letiště, když tam budou čekat tady ty debilové a budou se tam střílet, tak je to blbý. Já bych šel na cestě a zkusil to. Zkusil nějaký ty sudíky cestou vzít. Ale kůň. Tak jestli se chceš na mě portnout, Marko. Počkej, já jenom dodělám tady. Nebo ještě sbírej věci. Zatím natěžím aspoň něco. Tady peču maso. Tak ať si udělám aspoň. Parána. Wooden spear. A co jdeš kůň. Já chci zajebat. Ten kůň běží na mě. Já zrovna mám oštěp, kurva. Dělej, krafti se. Není teda aspoň někde ten kámen, abych si udělal nástroje. Dlouho čekat na nástroje, to mě nebaví. Bože, prostě nás ty Arabáci, teda ty islámisti museli sundat, jo. Sníš si nějakou ty zvuky v tom rastu, já slyším, bohužel. Už je neslyším. Já jsem přestal. Ale vidím zimu. Sunshine. Tam je si nějaká rovina, tam bude asi ten, to letiště, ne? Ty vole, já nechci na letiště, tam mě sundaj. A vidím cestu. To je dobrá zpráva, vidím cestu. To budou sudíky, Marko. Sudíky. No jo. No jo. Já si nevím, kam mám jít, ale jo. Jež doleva, Marko. Budu se vracet. Tak 15 sekund do Wooden Spearu. A že nikdo nepůjde cestou zrovna. Ha. Ajaj, já jsem na letišti. Ale nejseš u takový velký budovy, u té vysoké budovy? Já jsem na letišti, já jsem u takových zábran, co jsou na letišti. Já teď na té obrovské vysoké budově, co jsme viděli. A jsou tady sudíky, tu na sudíku. Tady doufám, že se nikdo nepřijde. No a ze sudíku mi se nepadlo, to je teda pěkný. Jsem tady našel docela dost těch kamenů. Ale teď jsem viděl v tom velkém, jak se mu říká, baráku, tak někdo tam byl. To je možný. Pistol balet. A já už ji umím. Ty vole, já jsem se naučil nějakou rafinérii. Ach jo, ne, ona začíná noc, tu budu mrznout na to. Ne, taky proč to je na tom, vole, jak se jmenuje. Proč to letiště je v zimě. To jestli si já tady rozdělám oheň, tak mě první debil sejme, vole. Já budu tamhle.
Se zkoumám v hangáru, tam rozdělám oheň. Můžeš se někam schovat? No, musíte. Víš, kolik profikánů tyhle bylí na tom? Na letišti, vole. Survicharge. Čič. Pindo, campfire 30 sekund, obírání životy. Já chcípnu, pan má cenu. No, měl jsi dát oheň. Na zem. No, tam ten tam zůstal. Mohl jsi s ním udělat novej? No, teď dělám. 44 sekund, to nedám. Já jsem ho teďka dodělal. Stejně jak za chvilku někdo od snipí, nebo si pro mě dojde. Že tak vlenc. Právě, proč se nemůžu dát? O, že bych to mohl dát, ale spíhnu. Aha, on si nemůže dát asi v tom. Už si na letiště nemůže stavět? Campfire? Ou, já chcípnu. Hele, už. Jo, už se hřeju. To už taky naštěstí, no. První, kdo sem přijde, jako zajebu kopím. Pokud nebude mít zbraň. Co to kopí nahřívám. No, ať už je den, kolik je? Jo, jedna hodina. Come on. Prdni se na mě. Proč? Ať jsme spolu a můžeme to tady vybrat celý ten sen. Dobře, takže jakže supportnu? Lomeno TPR, read. Lomeno TPR. Počkej, to je to. Jo. Chce žádat o teleport, prostě no. Doufám, že teda sem nikdo nepřijde, že tady... Tady to má rozdělený oheň. No, tak už jsem ti to poslal, no. A co teď? Já jsem ti to potvrdil, měl bys čekat. Jo, dobrý. Pak seš. Bacha na oheň, teď se nespálíš. Kde jsi vzal tenhle ten? To kopí, to stojí 300 dřeva. To máš ty. Tam dáš pravo nahoře ten meč. No, 300 dřeva. Já si udělám luk určitě, já už můžu bez problémů. Co to bude? Ty vole, to něco bouchlo. Spadl z toho stone. A ještě něco. Metal ore? Hej, co to je? To byla nějaká mina. Kam bacha, kam šlapeš? Pět kamene jsem dostal. Ale už je východ. Paráda. Ale tak kam půjdeme? To tady musíme kolem letiště. Ale vidíš to? Ty vole, tam asi někdo... Co to bylo? Tam někdo lítal? Ne, tam někdo vyšel z toho baráku. Ou, jdou sem. Běž pryč. Dělej, musíš klečkovat. To je bolitka, to je sniperka. Dobrý, neumíš se trefit. Kam ježíš ty? Nevím, někam daleko, kamkoliv. A mě ten debil natrefil. A já chcípnu, já mám málo. A, jsem fej. Já mám malo taky životu. Jsou zmrdí, myslím.
Vidíš mě? Já stejně chcípnu, že já jdu po něm. Mě zajímalo, kdo to je. Oxlord. A já chcípám. Sama nemám ani hovnu, paláda. Počkej, co mám vpravo dole? Domov. Tak se spavnem u nás doma. Jsem kousek od domova. A proč jsi nespavnul na spacáku? To je jedno. Hodím ho odsud ten barát. Ale nevím, kam půjdeme. Vidíš mě? Když se koukneš na slunce. Cože? Koukni se na směr slunce. No, jako budu muset vyjít před barák už ty. No, proti tím slunci koukám. A nevidím tě. Já no, jsem tě... Jo, vidím, vlevo, skáčeš. Jo. Takže tě mám utíct. Co? Takže tě mám utíct, jo. Ne. Tam jdeme. Já bych natěžil a doděláme tady ten barák. Myslíš, ale ten je blbej se tam dostat, no. A je to takový stranou. Je. Já zrovna nic nemám. Můžu kit starter? Starter. No jo, počkej, to zkusím taky. 3821 sekundu jsem čekal. Kurva, už jen to nebojí s tím kamerem. Ha, já jsem si to už zadal. Super. Budu muset najít kámen, abych si udělal ten... sekerku. A já můžu vyrábět i takovou lepší sekeru. To je ještě... mám naučenou, ale musel bys mít ty oréčka. Ty metály. Tak to třeba bude mít. To chce čas jenom. Je, to jsou svině. No tak mám tady risk, že jo, jít na ten. Na letiště. A jak čurák nemůže najít kámen nikde. Trpělivost. Trpělivost, trpělivost. A založíme si klan, Marko, co ty říkáš? Klan čuníci. No tak to už jsi nasadl. Ej, já vidím čuníka, jen jsem to neřekl. Počkej, ho mrdnu. Přem. Zajebu. Tě, kamenem. Marko, mlátím tě kamaráda. Ty máš... běhá po skalách. Ty máš nějakýho pružního kamaráda, ti řeknu. Já vím. Stůj ty. Proch to. A už jsem ho zajebal. Paráda. Můžu dělat... ne. Nemůžu najít kámen. S kamenama jsou problémy, no. Mně škoda, že mě zabili, já jsem, víš, kolik já jsem to u sebe měl. No, to je škoda, se jsi mohl vrátit. No. Jsem to u sebe měl hromadu všeho možného. Tady je zima. A tam, no, tam něco vidím. Oxlord, všichni na Oxlorda.
že nás zabil. Hele, naháč. Ale Anto, co mám u sebe? Je, Claude, ten je hodnej. Vždycky ho zabiju. Ale našel jsem kámen, už ho dělám. Pěkný. Jako, zabil jsi někoho nebo co? Jo, Alantora, respa. Kolik stojí ten luk? 50 klotů, ty vole. Co luk? Je vše, jak se ty lidi lehnou, tak aby nebyly vidět, stejně jsou vidět. Zkusím jít ještě sem, tyjo, to je díl tohle. To už všichni diváci chcípají na nudou tam. Na mě lidi nezapomeňte, že ve středu 8 hodin je stream. Takže přijďte. Vlk! Pojď, pojď na fajn vlku. Ty vole, jak nám sekirku, tak, tak se blbě zabíjí ten vlk. Tvoje, ten vlk mě zajebal. Podaří se mě vstát nebo ne? Ani nekrvácím nic. No, občas jsem na zemi, ležím a začnu se uzdravovat a zvednu se, tak já nevím. Tak buď to vytuhnu. A to se vytuhnu. Pojďte, ne. Jo, ale já se postavil. Ne, nepostavil. Pojď, pojď, pojď. Jo, já jsem se nějakým zázračným způsobem postavil na nohy. Hej, lol. Kde ten vlk? Vlku, ty zmrdy, kam jsi zkoulel. Tvého budu... Jo, tady. No, výborně, někde spad kámen, ty vole. Vlku, čím já tě vykopu, ty vole. Já ztratil kámen. Kámen. Já kokot se nezůstal to, vole. Na místě, když mě zabil. Ty vole, kam mě spad kámen. Ty poprvé, co hledám rastu kámen, ty vole. Tam ten, který máš na začátku. Ty vlku, ty jsi fakt čurák. Čekaj, teď já se vlastně můžu vyrobit. A, už na mě utopčej. Kdo? Ten tuhej. Kdo? Isis, určitě. Jo. Isis, no. Prastou mě zabil. Kurva, jak mám to? Vlka. Má cenu tady, to jenom zabijí blbci. Srabáci. Jitro, ty vole, či já mám toho klokana. Toho vlka zabít, teda vykopat. Já mám svůj kámen. Jsi nemohl vyhnout tak daleko. Seru na kámen, seru na vlka, ty vole. No já čím budu kopat ostatní věci. Co to vyseru? Taky bych na to vysral. Ale ne, musím být trpělý, Marko. Trpělivý to byště, srabáci. Co mají snajperky, všechno možný tě vykompěj, tak jako... Já vím, no to bys dělal taky, kdybys to měl. Marko. Zkusím tady to. Koset se zle nám chce pomoct. Takže se na mě portne prý. No, dobře. Jo, to jsem to vykonal. Jo, mám na luk. Hele, teď ti zajebeme. I kluk je v ISISu a je mu 5. To je blbost. Teď to psal. Ale tak tomu nevěř, to by neměl ani psát, prosím tě.
přemýšlel jsem, co to do háje portu. Bože, já se bojím, to je tady nějak brutální. Mhm. Skype tě nedám. Kurva, aspoň jeden kámen, kdyby to bylo na zemi. No tady, kde jsem, jich je dost, ale se bojím, protože je docela dost velký stavby jsou tady. Hmm? Ty vole, já jsem se umrám dostal nějakýho baráku. Ale to dlouho nic nebude určitě. Lepka, helma. Helma, lepka. A oni se tady nemají. O, hříbky tady mají, aspoň se nažeru. Kluci, děkuju, jste hodní. Máte to u mě. Tě má někdo spacák. To vždycky baví lidem přepisovat spacáky na tu věc, kde nejsou. Třeba když mají spacák doma, tak jim to přepíšu, že jsou v lese. Prosím, já potřebuju ten kámen. Kámo, nikde nic není. Co to by se člověk zbláznil? To jsou prostě libový díly občas, ale teďko je to díl úplně na hovno. Já jsem u moře. Okay. Jsem ukážel fakt vůbec nic. Hmm? Ale tady to je... Tak to nějaký pustí tady... tady úplně. Tady kromě stromu není vůbec nic. No. Teďko mě píše tam ten kostcz. Jsem někde v zimě a mám 42 000 kamene. Sebu, myslím. Já tady hledám, vole, nějaký kámen, vole. Jeden. A máš 42 000. Já mám kamene 2741. Hej, tady nějaká nahackovaná slepice. Dobrý, už jsem ji zabil. Ještě zabiju jedno zvíře a udělám ti luk, jestli chceš. Dobrý. Markoš. Kuň! Kuň a je nějaký jeblej. To píče. Jo, já zabil kuň. A mám tom sna. Toho ti dám oky, mě chtěla tomu sám. Kanec, kanec. Kamo, kamoč. Šmejď. Mi zdrhnul. Už ti udělám ten luk, a když ho mě chce dát ten, samopal. Šmejď, tancovský. Mě zdrhnu. No, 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 pojď nahoru, pojď nahoru. No, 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 no. Hele, myslíš, že se k tobě budu moct teleportovat? Ne. Tak to je špatný. Máme to vyplejtovaný. Tak, tam ten kostce už se ke mně portnul. Chtěl si mě zabít.
chtěl vyměnit Skype za Thompson. A já jsem řekl, že Skype nedává. Tak on ti řekl, že ti nedává. Asi ne? Ale to mě je jedno. Bude nějaký uchyl, ne? Nějaký pedofil. Nějaký pedofil, co mě chtěl zbalit určitě. Myslíš si to? Aspoň bys měl luku. No, kluka spíš. No to je jedno. Hadro, má někdo barák. To jsme my. Dostaneš se domů? Já nevím, nikde jsem, ale teď dobře, tady je docela dost kamenů, tak už těžím jakou dobu. No, no dobře, ty. Jo, počkej, a dal jsi z domu ten home? Napsal jsi z doma lomeno set home? Ne. Ty jsi koště, by se tam mohl teleportovat. Aspoň jste mohl. Už jedno. Já vidím. Jukanec, já zase, kdo to na mě běží. Ty vole, on jako nabral na otáčkách. Lol, a já jsem levej. Ty kanče. To je hajzl. To by mě zdrhnul kanec, co jsem se že ho přitáhl. Do píče, já už nemám náboje. Pojď kanče, pojď na frej. Pojď na frej. Jo, já ho zajebal. Ten guard buguje, to je hrozný. Nějaký bugly, já z něho nemůžu těžit. A už těžím. Jo. A kámen se mi rozpadl, tak jdu teď sem. Ty krávo, já mám ping 18. Jakých pingů zase? Napiš lomeno ping a řekni mi číslo, co se ti ukáže v chatu. Počkej. Tak, udělat. O, já nemám, co je to vůd? To je dřevo. Dřevo. Musím počkat. A cože mám napsat do chatu? Lomeno PNG. S někým i. PNG. 11. Ty jo, máš lepší net jak já. Nebo mě něco strašně zpomaluje ten net. Tak, už si můžu dělat nástroje, pak jsem našel dřevo. Jo, kámen. Musíme se pořádně vyzbrojit, Marko. Musíme se udělat pořádný barák hlavně. A lidi, prosím vás, nerejdujte nás. My začínáme, bože. Nechte nás nepokoji. To pořádně zahrajeme, že jo? Ale mě by zajímalo, kudně, kde to jsem. Ach, kámen. Aha, tam je taky kámen. Třebu sekeru, jo. Marko, ty hlavně se potřebuješ dostat už domů. Kolik máš to u sebe? Kolik máš u sebe kamení? 4900 plus 2058. Potom mám metal oru, mám 3030. Tyhle, to se musíš dostat domů. Počkej, mě se dělá sekerka, potom si udělám ještě jednu. Jsi až prdel? Co? No to je kůň. Jo. To je šulin, já myslel, že to tam běží.
A to fakt vypadá jak člověk, to je divný. To byl nějaký pes. No to je jelen, ona má paruhy. Jsem si udělal takový náčiní z kosti. Strašně rychle to seká. Dám si vzal kameny. A pozor, pozor, co to tam je? A to je půl. Já mám sebe 1030 kamen. A já mám právo rozmít. Jsi po sedmi. No já jsem u baráku, ale jsi někde v piči, Marko. No, to je ten půl sedm. To je blbý. Sledím kaňoura, tam je z dalšího kaňoura. Zabíjet. Kaňoura. My jsme měli na oblečení, co? Ano. Ach jo. Dělám oblečení a tobě na ní teďkom budu těžit. Počkaj, se mě dodělá ten debilní. Ano, konečně. No, si mi dělej šípy. Come on. Jako já šípy, jak tamhle spodu na tu srnku, nebo za srnku s parohama. DJ Diablo. Come on. Jako kdyby si viděli, jak tady číhám. Jo, na jednu ránu. Ty jo. Asi kaňour a kuň. Jo. Kaňour mě doufám nezdrží. To mají dobrá. Kurva, já toho koně nemůžu vykopat. Jo, kde to sám byl, protože... Fakt, je to nějaký buglí. Konec. Já jsem tam totálně v prdeli. Hej, mě to vykoplo. Mě taky. What the fuck? Počkej, teď o všechno přijdem. Nepřijdem. No běda, já bych je zabil. Retry. Tě nepodám, musíš se vypnout, zapnout hru. Konec. Jestli bych fakt o všechno přišel, tak bych se asi tak bych asi s tím koupem mrcnul. No nic lidičky, nevím jak dlouho to bude trvat, děkuji, že jsi budil na tohle video, doufám, že to nebylo moc nudný dneska a nezapomeňte ve středu mít v 8 stream, takže doufám, že přijdete co nejvíc lidí a mějte se fajn a zatím čus! Marko, pozdrav. Čus.